Vítáme fanoušky u dalšího videjka z Farming Simulator 22 z naší mapy na dedikovaném serveru Selma Creeku. Dneska poprvý náš ječmen nám dozrál, takže jdeme kosit náš ječmen a plus kluci dělají mise. A jestli budou teď odvážet ještě rajčata, nám zase dozrály. Hafo práce, tak si to užijte a příjemnou zábavu. A už tradičný radiový klud. To se opovažte. Takže tady na kombajnu Kirby. Ano, zapnout hezky řádkování slámy. Tady přijeli kluci už připravený. Jak to sype Kirby? Řekni nám, jak to sype. A, do kumbru. Nic moc? Je to dvakrát pohnojený, povápněný, pole připravený. Tady se nám vrací Míra Podolský, kterou už jste určitě zaznamenali z našeho streamu, že jsme na crossplay s klukama z PlayStationem, tak Míra se nám tady vrátil s hnojivem. Pojede teď na další pole, na další misi. Kaso někde lítá s postřikovačem, ten zase herbiciduje, taky mise. A nevím, kdo teda z kluku, ale někdo z kluku tady by půjde asi zbyt rajčata nakládat. Pavlik půjde. Kocík, dobře. A ještě vítám Skadík s náma na pokecu touhletou dobou na kamionu v Německu někde na odpočívadle. No právě vypadl. Už není vypad. Ty brdě, tak když jsme to spustili, tak mu to padlo. No měl mizerný signál, no, přeskakovalo mu to. Ale postřih dokončený. Koukám, postřih dokončený, jo. Takže ti přijmu další, je to 75, jo? A 800 si hodl, či? 80 tady není už, to zmizela. 80 je hnojení. Jo tak. Takže herbicid 75, hej? Jo. OK. Ale mám čtvrtku. Teprve. A ty tam máš, Míro, přijatej další, jo? Máš tam 64 a 76. OK. Co s tou pšenicí? Budeme ji schovávat nebo ji prodáme rovnou? Se půjdeme na cenu. Asi předovat začal. Nebo ječmen, si říkal, že jo. Ječmen, ale jo. Aspoň vlečku nechá pro slepice. Jo to jo, ale nejlepší cena bude asi teda podle toho v říjnu až. To je sice pravda, ale peníze potřebuje trác. Jo, my jsme to říkali minule, máme v plánu koupit louku. Naší první, já mi ukážu tady na mapě. Je to 18. Teď jsem ztratil 18 tady. Tady 18, tam oni pozemky. Jedná se o tohle tu. Ona to je louka, ale není to samozřejmě připravený, tak jako že by to bylo podvoraný. Jo? Takže my ji pokosíme, zvoráme, povápníme, pohnojíme, znova tam hodíme trávu, ale s tím, že to dovoráme až tady dolů. Tyhle ty stromy se vykácejí a bude to dovoraný až sem. Takže využijeme celý ten pozemek. Jo? Ono to je taková hezká plocha tady zbytečná, kterou my si hezky použijeme. A budeme mít svoji trávu na siláž. Na ty siláži, já myslím taky zvědavý, protože všichni furt říkají, jak jsou tady bugnutý, že nefungují a tohle, takže my zatím kvasíme, myslím, že jsme někde na 50% z takového toho, jak jsme minule tady obsekávali ty naše pozemky, jenom takový ty camferňousy, takže uvidíme, no, kolik to přinese, jestli vůbec něco z toho budeme mít. Ale já bych to teď moc neprodával, protože tam máš nejnižší cenu zrovna, ne? Na čem? Na tom ječmenu? Jo, já jsem to říkal, že až v říjnu se vyplatí. Je pravda, že teď červenec ještě bude nejhorší a pak pod září to začne růst a říjen vypadá, že je nejvyšší cena, no. Zas tak akutně to nepotřebujeme, to spíš, aby jsme na tom něco vydělali, no. A tady Pavlík skládá rěčata. Doufám, že je nevyklopíš jako Marta z minule. Akor tady, když potřebuješ vydělávat novopravy. Já se podívám, co tady voda, je tam dost vody, no. Ale myslíte, přemýšlím, nemá ono taky smysl třeba, že by si to na léto přehodil na rajčata? Myslím, kvůli výkupní ceně, víš? Třeba. Tam jsou rajčata. Smysl to dává. Tady rajčata na jahody jsem myslel, promiň. No, nevím. Jo, ale oni mají, ono je to jedno, ono to má, nevím kolik prachů, ale největší výkup jako je listopad pro všechny tři úplně stejně. To se nemění vůbec ty grafy, tam je úplně stejný u té skleníkovky. Ale můžeš pěstovat rajčata i
Ale zároveň to je jedno. Akorát, že rajčata mají teda výkupku 846 teď momentálně. A ty vado, salát 2054. Peče, jak zároveň? Já jsem to aktivoval, tak aktivuješ jedno nebo druhý? Ne, máš to hotové. Já když pěstuju na singlu, tak dělám rajčata i salát zároveň jedu. Jo, to jde. Mě to nešel pustit teda. Já jenom říkám, že teď v tuhle chvíli vidím salát výkupka 2054 a rajčata má jsou 847 a rostou. Jeho když 426, ale ono se jich možná udělá víc těch jehot, ne? Já jsem teďka zapnul ten salát. Salát. Já jsem zapnul ten salát. Jo, je to tady půl na půl, no. Tady je to vidět, tady je půlka rajčete, půlka salátu na tom... Ono to je truhlík, nebo jak tomu mám nazvat. A je to tady ve výrobě běží. Jsou tady, takže jsou tady dvě suroviny. Já stojím teda, nevím jak vy, já neběhám. No ty jo, protože jestli jsi tady na odvozu, tak se ještě chvíli počkáš, jestli z toho bude jedna vlečka, tak to bude hodně. Mám 70%. Oho, jedu. Máme ještě nějaký herbicid, lebo kupovat asi se mě platí kvůli tomu. No musíš koupit v krámu, nemáme. Vždycky. Nemáme ještě, nevyrábíme svůj. A kde ani nebudeš vyrábět. Kam mám dávat slámu do sejníku? No, můžeš dát něco do sejníku, protože bude potřebovat určitě odvez kravám. Nebo jste chtěli dělat jenom tu? Jenom očůvku? Můžeš to tam hodit, ale nebude to dělat hnůj. Jo, my ještě nemáme, tak to tam ani nevoz. My nemáme totiž tam přiřazený hnojiště ještě. Ono stojí, kolik jste říkali, 60 litrů? No, tady totiž není v základu to hnojiště k tomu. Takže oni teď, jestli, buď ho negenerujou vůbec, anebo vám ho prostě tady nikdy neuskladňujou, protože tam nemají... Ani ho negenerujou, no. Oni nemají ten kompost, takže... Kompost je, se tady zorientuju, kde jsem. Počkej, kam chci. Já potřebuju, ne sem. Já jsem asi slepej, mě normálně zmizela ta položka s tím úprava terénu a to. Jo, až tady. Až na těch tečkách. Tady výstavba. V čem to je? Ve zvířatech asi ne. Mě nebo to sila? Přídavný sila. Přídavný ty. Budova, rozšířená sila. Tady je. No, kopa mrvy, rozšíření 25 000 teda stojí, no, ale... Kam jsou? Já nebudu kupovat, ale ukážu vám ho takhle, on je docela fakt velký. To asi prostě dej jednu k nám do sípky a pak asi na prodej, po obchodník se zvířatama podle mě to bude kupovat. Takže ono to tady zabere dost místa a ještě teda musíme jako kam, ale navíc 25 000 v našem stavu teď, kdy začínáme mít rozbitý traktory, tak teď úplně nepotřebujeme tu mrvu. Takže to jen tak pro ukázku. Tobě se podívám, Maťo, teda myslím, že to bylo obchodník se zvířatama, no nejlepší cena. Ale jednu nech určitě v tom našem sile. Obchodník, ne. Prosím tě, Sout Valley Biomass Energy, nejlepší cena. Ahoj Skladík. Mimochodem, teď je teda hodně mizerná, no. Co jsi říkal, Kirby? A tady nejde vysypat, normálně do sila. Protože by musel být seník. Jo, ono to nebere tohle silo, jo? Mm-mm. Ale Stano. Stano. Stano se připojil na server, ještě není ani na Discordu. Ahoj, Skadíku, my jsme tě vítali a ty jsi zrovna byl vypadlej. Jo, mě se pojilo nějak sluchátko od mobilu, takže se omlouvám, ale teda zdravím všechny, ahoj. No a počkej, teď mi teda řekni, co s tím, ty krávy, když jim tam teď dáš tu slámu, nebudou oni blbky spotřebovávat, aniž by generovali tu mrvu, když nemají ten kompost tam? Ale nevím. Budu, podle mě. Teď třeba ji nebudou používat, když nebudou mít ten, kam dávat tu mrvu. Řekni to krávy, ať to nepoužívá. Ale třeba tam ani nepůjde vyložit. No ale seník nemáme, že jo, takže co? Máme ještě nějaký obilněny teďko zasetý, z kterých budeme mít slámu? Nebo už jsou to samý bez slámový?
76 dokončeno. Já přemýšlím, kam jí jako zvrhnout, kde jí schovat, aby jsme jí když tak pro ty krávy, když tak měli, že jo? Osmdesátka tam máš ještě, jo, Míro. OK, jdem. To jsou takový palby, tyjo, za ty mise. Jedině si půjčit balíku a čo udělat pár balíků, ne? No, to z toho, co tady pozbíráš, podle mě, tak to stejně ti pak zůstane v tom balíkovači, že jo, přijdeš o to. No, tak jsem kulatý, ne? Na kulatej udělej třeba 10 balíků a ty jsem ji nechal. No a to bys pak zase, tady ale nefunguje rozřezávání, tady bys si pak zase musel ke krávám pronajmout ten, tu mašinu, že jo, na to dávkování tý slámy, že jo. Abys jim to dal jakoby z balíku. Ale kam se to tam vykládá u těch, jestli to je tady z boku do těch vrat, jak je tam ta... Pohledal jsem to. To jste tu 80 projeli jenom jednou, ne? Přesně tak, tak bych vycházal na šírku. Je ten Maťo s tím sběrákem? Však jsem tě viděl, že sem jedeš, tě, kam jsi jel? Já už odešel. Jo, ty jsi tamhle už s tím. Já přemýšlím, kam se to tady vykládá, víš, jestli bychom tady zkusili vyložit aspoň... On tam je pár těch krav, takže to ani nevíme podle mě celou tu vlečku tý slámy, ale tady do těch vrat jsem si myslel, že to patří. No to bude, jak se vozí krmení. Tak na stejnou. Je to teď nejde odevřít samozřejmě, protože mám flight mod, počkej. Tady ne. Není to sem, tady je naznačená sláma na zemi. Nebo myslíš na roš normálně, jo? Ne, normálně jak navážíš krmení. Jo, už sype, dobrý. To je všechno? Mhm. Ona se si... tady ani moc neobjevila ta textura teda. No tak já to můžu vysypat, jsem jenom kousek. Já to mám vysypat celý, jo. Počkej, podíváme se, jak jim to tady přibylo kde. Jo, sláma 1100 litrů, no jim tam přibyla. No tak já jim to můžu vysypat celý, že jo. No tak tam jeden zvrhně, to se nás, jako nezblázníme se, aspoň budou mít, aspoň si vyzkoušíme, jestli ji spotřebovávají, aniž by generovali, nebo ne, to myslím, že boželíme jednu vlečku. Víš, že to říkal Hopity, že chce mít všechny v pořádku na čistounku, že jo, a ne na betonu a tak. Podestýlkový krávy takzvaný. Lorde, tady ta slama přibývá, jo? Už jo, už to vidím. U těch vrat taky mezi těma boxama. Jak mají ty štangle. A tady taky se to krásně vyplnilo, no. To nevím, co tohle to teda je, jestli to je jako box na kojení, nebo... Ne, to je normálně stání. To je na volno a když tady kráva je unavená, tak by si tady měla lehnout. No tady jo, ale proč je to tady, ta sláma, teda za rohem tady, co to jako je? Tak to nevím, to asi... To je ošetřovna, nebo ta, jak se to jmenuje, karanténa. Karanténa, možný to je, ale... Covidový krávy tam do karantény, prosím. Možný to je. Může být, hele. Albo porodná sala, takzvaná. Anebo porodna. To taky takhle v kravínech je oddělený, že je porodní box? Ne, ale mají jakoby oddělený jakoby část kravína třeba, nevím, 10 boxů a tam jakoby porodná. Jinak je to třeba... V těch moderních jsou oddělený. Ty ano? No, vy jste to neviděli, ale fanoušci to vidějí. Tady ty strnky to vzali normálně, jak minulý stopoval ho ten Ondra, že běžela skrz barák, tak teď tam proběhla i skrz skleník, jako. Koukám, že strnky si nedělají nic kvůli zema. Když tady může mít ty, jak jste říkal, že jsou enty, tak enty, tam můžeme dají jistu. Pomalu levitační strnky. No. Takže kombajn dosekal. Kolik z toho teda bylo? Jedna vlečka a kousek, nebo? Jo, aha, necelá vlečka, už to vidím. Super. Kolik toho potřebují ty slepice? Necelou vlečku. A počkej, slepice, tady mají ten pytel, ne? Tady to mají, no. A to hodím do toho, do sila. Je v něm 520, no stejně to budeme prodávat až v tom listopadu, že jo?
Já zkontroluji teda, co nám teďko doroste. Teďko nám doroste. Se proklikám k mapě. Můžeš jít trošku blíže, prosím tě, Kirby. No. To se teda, až to pozbírá, tak si může rovnou skultivovat, ta 48. 75 hotové. Nebo respektive pohnout a skultivovat. Postřik, mám ještě, jo, máš hotové, no, máte oba hotovo, tak nic. No zatím nic nepadlo dalšího. Ale ta se bude moc pohnojit, ta 48, až pozbírá tu slámu. Takže tady doslova, jo. Kirby, pojď bližšie. A na 46 máme ten čirok, nebo ne? To asi ne, to není čirok podle barvy. Oves? Okay. Jo, oves. Ten dozraje za chvíli taky asi oves. Ale sami to asi sem nepůjde, ne? No počkej, já musím... Můžeš, Kirby. Teď. Kladání ječmenu. Dobrý, jdem na to. Pušťaj. Pušťám. To se zavřel. Jak to? No, nevím, zavřelo se ti to zpátky. Mně to nejde. No mě ti cvaknou vrata a hned se zase zavřou. No teď já to vidím. Mě furt dává jednička. Počkej, změnit, vyložit na stranu zpět, aha, vydrž. U, automaticky. Tak tam s tím prodat. Jo, tu slámu prodej, ale koukni na tom, je ta lepší cena. Nemám ji kam schovávat. Nejde mi to. Jsem chtěl říct, máš zapojený hadice? Ale zapojený hadice? Ještě furt je lepší cena v tom Biomass Energy. Jo, tak proč to nejde? A teď mi řekni, jestli vidíš to označené místo, když tě ho označím já, jestli se ukáže všem, nebo jestli je to jenom tomu, kdo si to označí. To biomas je dole vlevo. Vidíš kužel na mapě nebo ne? Teda na mapě. Na horizontu. Já jsem si to označil. Ty, já to nevyložím, ty. Posobu. Ale už. Tak co bylo špatně? Nic. Neměl přepnuto na ne, vole. Neměl. Jenom jsem popojil jakoby skoro mimo. No to musel mít přeplo, protože on jak mačkal íčko, tak tady vzadu ty vrata cvakaly, doma se povodevřeli vždycky a pak se zavřeli. Neměl jsem přepnuto. Já jsem to tady to, ale tak mi to tam furt cvakalo. Jo, hnojení tam je, no. Tak kde seš? Co chceš první? Tu 20 třeba? To je jedno, toho si dojdem. No tak tam dojede a může se asi odsaď. Já ti beru obě. 38 je ta druhá, ta je za 8000, kámo. No já vím. No to budou prachy. Počkej, kraj 38, to má nějaký velký pole, ne? Jo, tam je to velikánský, no tak to máš do konce streamu co dělat. A jak se udělou praví, to. Jak se praví, dokovat to neuděláš. Nejdeš domů. Tak. No nic, než to užijte. Dobrou noc. No tak teda dobrou teda, no. Točíš pauzu, jo? Jo. Tak pa. Tak pa. Čau. Ahoj. No tak na to, že to pole teda bylo plně pohnojený a pozbíraný kameny, povápněný a všechno, tak jedna vlečka z toho teda, to je velký vývar. Tady se ten Pavlík, jak to tady hezky skládá, ty rajčata poctivé dveď. To je hodný kluk. A jak se koukni, jaký to pole, tyjo, to je... Rajčata povezeš do Johnson Farmers Market. Jo. Do obchodu farmera Johna. Jo, to je nahoře vedle desítky, kdybys to hledal. Já jsem si to samozřejmě musel označit, jo, nedělám to jako machra, že bych to věděl, ale spíš, abych ti ušetřil pak čas. 2000. A jsem bez práce. No zatím jo, no.
Tak je čas, vidět jsme tě. Teda tu doma. Já jsem tam nechal schválně 60, teda aby tam ještě tam byly nějaký mise další. Nebo aby nám dozrála tady ta 40, to je 46, nebo co to je. Ale jak vidno, zatím nic nepřibývá. Bude ta 46 až další měsíc. Jo, takže až zítra stejně. No, ty začátky jsou vždycky takový, jako když je to takhle ve více lidech, tak to je prostě čekačka, no. Máš tam 59, tak třeba mise můžou být. Jú, hele, jo. Salát. Jo, salát, no. První berínky, toho je nějak víc, veď? Příliš těžký. Cože? Ten nejde zvedat ruče, jo? To si děláš srandu. Tak proto je za něj lepší cena, protože to je odřený. Objem 200 kilo. Aha, tak to určitě nevíš teda. 200 kilo a 200 litrů. No? Já jsem teda nezmiňoval na začátku, že jsme se dneska sešli v 7 tady. Nevím, kom jsme za ten stanou, teda ten mohl být 8, ale zase odešel. Ani na Discord nestihl dojít. Tak to je zase udělaný nějaký jinak tady. Na mulťáku. Cyklu jsem ono mají tahle ručo. Co, ten salát? No. To je za tu slámu, Maťo? Jo. Litránek. To je vejvár. No nic, tak salát, tyjo, tady někde, ale máme čel nějak, ne, s tím, ale to se bude pěkně blbě k tomu nakládat. Něco ho, hodí 4 a nazdar. Co se s tím budeš? 20, hotovo. Tak 30. Dvojíko. Já se jdu podívat, ten salát je, no, taky na Johnson Farmer nejlepší cena. No nic, už jedu. Nebudu čekat na další krábla. Já myslím, jestli tam doložíš ten salát, víš, jestli ti to někdo foukne palet tím. Už tě mire ten Kirby. Tady je čel nějak na farmě, máme s vidlem, ale to je to nejmenší. Vidle jsou tady za synem, jo? Jo, vole, ty to máš narovnaný, jak jsi to dokázal. Nebo ty máš i vidle tam? Nemáš. Nevím, kde jsou vidle. Tak a co ty vypadáš? Tady z druhé strany. Za silem. No, vejde červen, ne? To seš ty vole, jo. To jsem já, no. 29 stupňů. Čo je za mnou? Čo se ti nepáči? Kirby, tady jsou. No, že seš... Ještě byli závaží, jo, nebo? Ty ses vyfotil. No, hele, mám jenom parteru, takže... Jo, tady. A já jsem si udělal speciální avatar, co se vyfotil, tak jsem si to byl něco do hry. Ty jsi skupil 70 euro ten mod. Však to dával do toho hry, to dával na Discord, ty jsi to neviděl, porovnání. Reál a hra. A tady máš další ty rajčata, ti dozrály. Tak si to pozri, se to platí. Kaso, přihoď mu tam tu paletu. A má ještě místo. A někam mu tam hodí Kirby, ještě tady ten salát a je to. Tohle bývej várek. A jak to vypadá teda, oni ty saláty jsou, proto jsou těžší, protože oni jich je víc na sobě, že jo? Jakoby, dali, jako větší množství je na té jedné paletě. Aha, že tam, OK. Bydle k sobě. No, to se obávám, že takhle nenapíkneš odsaď. Jo, jde, ale musí dát vidle sobě, no. Oh, tam jdou šupnout i vidle, to si děláš srandu. No, jasně, se dá stavit. Tohle v 19 nebylo, to je pro mě novinka. Jo. Bol, ale můj, až můj. Naklop dopředu, naklop dopředu, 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 naklop. Špičky dolů, no. Špičky dolů, dolů, tak, a můžeš. Tak. Zkus to nabrat nahoru. Ať tu bednu nevyslíš do marzu. Tak, všechno. Bacha, Maťo jede, jo, ať ho nenapíchneš. Teď to tam dá a všechno vypadne. Dobře, tak jsem měl chvíli naspäť. Aha, to už další rajče nesu. No ty rajčata, to je fofr. Tak ono je to zrychlený teď. Aha. Ale máš, zase tam je hnojení jenom. Nejde se prinajedit, no? A tam je za 12 tolik hnojení, tak teď máš tu velkou, tak uvidíme, jestli ji stihneš.
to když tak... Nemyslím, prenajať mašinu na... Radši do Brickerby dolů. A můžeš couvat. Tak, a couvej, pomalu. Tak. Ha. A vidíš, ale jako cik teďko pojede pro zlatou cihlu. Jo. Čváro, hlavně prosím mě bez kečupu. Tak z toho by byl na ně kečup, ale že ono tento. Začala má dát jaká. Pretlak. Lečo dáke. Aké lečo se salát. Pretlak. No ale máš tam šalát, vieš, takže to... Už tam ještě šalát. Šalát je tam. No tak potom, pardon, lečo. No. Když nevím, jestli se zrovna ten zelený salát dává do leče, ale... Nový druh. Jo, mojíš. Nový produkt, nové tieto, financie. Hele, uberte když tak to čas. Ne. Nejsou mise, není co dělat. Ale my hnojíme. To je dobře. No tak, aby to kluci stačili pohnojit za světla. Však mají světla namontovaný. Píp. Tak jsem čekal, že stínou do večera ještě i to druhý pole. Jaké druhé? Ještě tam jedna mise na hnojení už přibyla. A ta 48 je potřeba pohnout, aby se mohla skultivovat. Tím pádem zase vrezou kameny, ale to jsou ty malý, že jo, typou, ty by se měly zaválcovat správně. Zaval trouta. To je velký kultivátor. To farmet, no? To chudák. A nebo to pasem jenom tím? Zeleným? Tu řetkev jsme říkali, veď, že bychom mohli zkusit. Tohle tu slámu nechám ve sběráku, ne? Jo. Tyjo, ty máš to rozpětí, to máš za chvíli pohnojený tady. Já myslím, jak ti to vydrží. No však ti hovorím. Já nevím, jestli jsme měli brát toho Míru na tu farmu. On všechno udělá, on je hrozně produktivní. Hmm. No, počkej, může vyložit nohy na stůl a flakat. Ne, tohle tu funkci už jsem si vzal já dneska. Tak někde traktor se sečkou a pocit a jít si tu 48 řetkev. No, Kaso, slyšel? No, to je není vlastně, no, říká si odskočí. Nic si neviděl opětí. To otačil. Neotočil. Neotočil. Tomu přál slepice určitě. Au, co děláš? Pine, tak co je? Teta už tě zase šikanuje. Jo. Pokračování. A ví o tom, že bude v přímém přenosu? No to teď už to ví, no. Tak dal si ruku na pusu a dělá mrtvý. To je jak skřítek, jak se točí, tak skřítek podle mě nasadí roušku, to a ticho, a jak jakmile dotočíme, tak se to vždycky rozkecá. Prej, jak to má vědět, jsem ti co říkal. Jo, jasně, takže když dělat tohleto, jak se to jmenuje, tohle, to krátký, nebo mělký, mělká kultivace, že to nechá to strniště a do toho se je teda ta řetkev, jo. Mhm. Tím pádem to nevygeneruje kameny. Akorát, že to generuje plevel, což je nám jedno, protože tu řetkev stejně budeme potom... Ne, právě, že naopak. A... Počkej, tohle ta mělká generuje negeneruje kameny, ale líp tam roste plevel rychlejc v tomhle tom. Ale my to teda budeme muset vorat, jo, protože ta řetkev se zavorává, nebo jenom kultivátorem ji za to zapracujeme. A buď diskama, takže hlubokou, anebo ji zavoráš, když máš jedno. A už je jedno, aspoň bude práce. A to jsme říkali, že zkusíme tohleto bio s tou řetkví, že jsme to ještě nedělali. Pak nám řekni, Pavlíku, než to budeš prodávat, aby jsme to nepřehlídli, tu částku. To nepřehlídneš, to bude jaký randál. A rajčata nejdou zde vložit. Ale vykládám. Jo, on to bude vykládat takhle postupně, no tak to se nedozvíme nic.
musíš odepnout. Zakázka na poli 38 dokončená. Tak už jenom 63. Nemusíš tady víc ke mně najít. OK. Ale... Koukám, že to teďko taťka předal mladýmu, že jo? Jak jste se vystřídali. Ano, stejdačka. Lordik, přijmeš tu misi na 63? Však je přijmutá, není? Není. Ne. Kam jdeš, Kirby? Opravej ten traktor, protože s tím nemůžu ani jezdit. To neutáhne. Podívej se, tak konečně jsme udělali nějaký prachy a hned jsou všudu. A to ještě ke všemu není ten úplně nejvíc zničený, to je ta Fortera tohle, že jo? Teda Fortera Valtra. Valtra, no to ta, hele, není ani vidět, ta teď tečka. Já se ti podívám. Jak ty dokopaná. To je fakt, že tady se to teda ničí jako o 106. To je tady. A byl levnější než ten Zetor teda, který to... Nějaký 2300 kilový závaží je zničený úplně. To má nula. Masej, Ondrův Masej má nula. Valtra, to je ona. Valtra 8750 nula. Jo, a Zetor Fortera a Zetor Krystal taky už na nula. Mhm. On ten nechce nic o úvod. Hele, máme to, už jednu paletu vajíček. No tak kodenda ty. Ty vole. Stav barvy taky nula. Ne, už tam naskočila druhá. 11 935 oprava. Krásný. Přetřít 23 870. Žádný přetírání nebude. Byl oprejskaný. Ty, jo, jo. Toto jsem viděl, to jsem ani neviděl. To no, no. Jsme zase na svých. Tak a ty vajíčka jsme řekli, že jsou taky nějak jinak v akci. Počkej. Vejce, vejce, vejce. Kde jsou vejce? Tady vejce. Vývoj ceny. Až v listopadu. Teďko červenec je málo, srpen je hrozná cena. Až v listopadu se vyplatí pro vajíčka. Čau tě. Čau Stano. Ahoj Stanko. No to přece nebudem čekat do listopadu. S tou paletou, proč ne? Pak ahoj Stano. Prodáš třeba obě, pak už rovno. Ale Maťo už je chrápat. Ale ty je máš za 3 litry. Tak Marťas, čus. Tak se mějte zatím. Jo. Ahoj, čau. Maťo. Ahoj. No kolik má litrů ta paleta? Já nevím. To mě nepíšu, když nejedeš, protože ta cena 3000 je za 1000 litrů určitě. Je no. 450 litrů, jo, takže to je půlka. Ne, to jsou to, to máš 1400. Jo, to je krmivo, promiň, já jsem koukl na krmivo. 1400 kusů. A ta cena je za 1000 litrů, takže asi lomeno 1000 kusů, ne? Ale nevím, jestli to je za 1000 litrů nebo kusů. No je tam lomeno litrů napsáno u toho. Ta cena vůbec ne to neodpovídala. Tak to zkusíme. Hotovo. Tak já už nevím. Dojede ale... se do toho Johnsonu za 3 litry a budeme přibližně vědět, kolik naskočí. Už pro tebe nic nemám teď, Míro, protože tady se sér řetkev, takže tady to není potřeba pohnojit už. Ale ta, ok, dávám nohy na stůl. Ta opravárenská stanice stojí 45 tisíc. A je tam napsáno u ní jenom minus 5, takže nevím, co to znamená. Jestli je to minus 5%. No to asi bude, no, minus 5%, ne? To není nic. Ano. To je... A kebyste stiahli tu, čo si hovoril, že by bola za traktora, ale je pevný objekt, tá opravárska dielňa? Jo, to je na tom, je na crossplay normálne, na modhubu, ale nevím, kolik stojí. No hlavne nevíme, kolik ta cena bude opravovať, víš? Lesi to bude nějak třeba za 50%. Pohode, on som ti položil toto otázku. To. Já teda, Dobre, já bych chtěl teda pochválit Kotmu, že nám ušetřil spoustu práce za dnešní video, který vyšlo. Či... Tohle video teda vyjde o dost pozdějc, ale Kotna udělal krásný video, testoval tu příměs do té siláže a otestoval to tak, že zjistil, že ta příměs absolutně k ničemu, že to vůbec nic nepřidává. Generuje to za stejný čas a úplně stejné množství se vygeneruje tý siláže, takže výsledek úplně k ničemu, zbytečně vyhozený prachy, kdybyste to někdo chtěl zkoušet, tak šetřete peníze, zřejmě to v peči třeba opravě, ale teď to teda nefunguje. Vem traktor a zkusíme naložit tuhle paletu, nebo máme nějaký auto?
Tady je někde ten, máme jenom tu vlečku, ale někde tady jsou ty vidle, že jo? Teď nakládal ten salát. Nebo ty jsi to asi zaparkoval, jo, je tamhle, no, pro teda s vidlema. Zkusit ti prodat, uvidíme, co to udělá. Máme s jednou paletou, jo. No jo, tak. Tak ale jedna paleta za 3000. Počítal jsi to aspoň nějak, kolik jsi vydělal u toho obchodníka? Jo, kolem 5006. Jenom jo. Ne, to jsme tady čata měli radši házet po politikách. Ty račata nejsou moc dobrý, no. Ten skládává víc. No to si je možná nech napíchni na těch vidlích a vodej tam s nima takhle, ne, než to předává do té vlečky a do toho. No určitě. Já se ti podívám teda zase opět. Vejce. Ty jo, tam co jsi byl, Johnson zase. Jo, Johnson. Johnsonu, Johnsonův krámek. Tak uvidím, a kolik to. Semka u slepic, ne? Svině žere tady zrní. Teď se nám prochází další v sovových bobech, jedeš? Ježiš, ty vrány, to je děs. A to ještě slyšíš jako z dálky takový, jako že někde něco kráká, tyhle. A to je furt. Žádný další mi se nepřibyli. Ty jsi to snížil už, jo, teda? Nebo já jsem ne, to snížil? Jo. Je půl sedmí, no. No a oni tu... Ale tak pojďte někdo ta vosit tu. Oni ty ječmeny zmizeli. Oni si to posekali sami, zmetci. Víš, co bylo dozrátý, že jo, ta 59 a tohleto. Kde je ten stano? Tu jsem, že třeba. No už jsi tady, no pojď sejt. Když jsi došel. Redkev. Idem, sekunda. Co to zaseli ty kluci na tom spálově? Tu redkev ne. Místo čeho? Nevím. Jak to zavorávali potom, omylem? Řepu místo tý... Řepky? Jo. Něco tam došlo k nějakému takovému přežbleptu, no, tak to zavorávali zpátky. Na misi. Upadli mi vajíčka. Ty jo, no, to nic nezbyde. A je pražnice z toho. Koho? Pražnice? To je asi omeleta, ne? Nebo po slovensky. Po slovensky je pražnice, nevím, jak u vás to je. Omeleta. Ne, omeleta, jo, omeleta. Teď vajíčka rozšláháš a dáš... Michaný. No, michaný vejce, ano. U nás to je pražnice. Pražnice. Bych řekl, že to je kukuřice, pražnice. Pražená kukuřice. To je popcorn. A to... Ale pojď se, jak jsou americký, vejím, tomu říkají popcorn. Toto, čo jdem si jať? Jak se to volají? Řetkev. A to má jako ikonku. Vypadá to jako pampeliška. A pampeliška je čo? Ty vole. Kůpava. Pampeliška je co? To je takový malý zraný lísteček. Pampeliška, no. Vy to máte jako kozlík lékařský, nebo? Ne, smetánka lékařská, ale... Se je to tam odra... je to po slovensky. Se je to tam odra sajačka? My to pojď na stáličke. Jo, tohleta, no, sečka, no, ne sazečka, ale sečka, no. Tady to máš dobře. Už si tam někdo sedí, ale... Jo, Míra. Už je to nastavené. Je to dva lístky, hej. Jak jsi to říkal, že se to jmenuje u vás? Půpava? Ano. To také žluté, jaké to dozreje, a jak se to pojít, a potom také bílé to je. Fukně a to je to, hej. Jo, jako kasový hlasy, to je tak nějak, no. A dělá se to i mé. Tak nějak, tak. No, tak no. Já mám pampeliškou hlavu. Přesně tak. Každopádně těmhle záběrem a teda na kultivaci naší 48 se s vámi pro dnešek rozloučíme. Děkujeme za shlídnutí a u dalšího videjka zase někdy na viděnou. 4300?